Tak ahoj Markéto. Ahoj Ivane, děkuji za opětovní pozvání. Těším se zase na nějaké nové informace. Ty jsi naznačil mi předem něco o nějaký zajímavý knížce. Chceš mi o tom říct víc? No, já už dlouho sleduju podcasty od amerického nebo kanadského lékaře, který teda žije v Americe, který se jmenuje Pete Attia. A je to člověk, který se pohybuje v té longevity komunitě americký, takže všichni, kdo nějakým způsobem se tady o tohleto téma zajímají, tak ho znají. A on teďka 28. března, myslím, vydal dlouho avizovanou knížku. Všechny ty poznatky z těch podcastů, tak ty by se měly nějakým způsobem objevit v té knížce. Tak já jsem to začal číst a zaprvé mě teda překvapilo, že se to dobře čte. Je to zatím jenom v angličtině, jo. Takže jako pro toho, kdo čte v angličtině, tak je to fajn. Je to jako relativně jednoduchý jazyk, není to moc technický. Některé ty videa jeho jsou hodně technický a předpokládají určitou znalost, řekl bych, hlavně takových těch ty biochemie lidský, jo, že jako občas opravdu jde do obrovských detailů. A tahle knížka je pro normální člověka. Je opravdu pro někoho, kdo chce upravit svůj životní styl a zajímá se o takový ty základní pilíře. Takže zatím jenom v digitální podobě. A jak se jmenuje ta knížka? Ta knížka se jmenuje Outlive. A ono si to můžete objednat i jako ve fyzické podobě, už to je k dostání. Ale já to mám na Kindlu, takže čtu to jako v elektronické podobě. Jsem teďka někde ve 40%, takže ještě to nemám dočtený úplně. Ještě zbývá strava a ještě nějaký kapitoly. Ale co jsem chtěl říct, že ze začátku se víceméně prostě vysvětluje takovou ten lidský metabolismus, jo? To jako co je pro něj dobrý, co mu vyloženě škodí a jak prakticky od metabolismu se odvíjejí veškeré civilizační choroby, jo? Ať už jsou to kardiovaskulární choroby, diabetes nebo rakovina. Takže v tom si myslím, že jestli si vzpomínáš, co jsme se tady bavili v těch minulých epizodách, tak bych řekl, že to je hodně podobné tomu, co jsme tady probírali. Ale proč o tom mluvím dneska? Protože jsem včera narazil na kapitolu o VO2 max a úmrtnosti a té korelaci, jak souvisí VO2 max s tím, jak velká je pravděpodobnost, že zemřeš. Jo. Co je VO2 max? VO2 max úplně jako jednoduše je ta maximální kapacita, kterou jsi schopná absorbovat kyslík, protože ten kyslík potřebujeme k tomu, aby jsme v mitochondriích pálili buď to teda glukózu nebo tuky. Jo? Takže čím menší je ta schopnost toho organismu absorbovat ten kyslík, tak tím hůř my vyrábíme energie jako lidi. A na čem ta absorpce závisí? Na celý řadě faktorech. Já teďka bych nechtěl zacházet do nějakých jakoby velkých detailů. Myslím, že to je hodně komplikovaný. Záleží to samozřejmě tak na takový té kvalitě té výměny těch plynů v plicích. O tom jsme se taky, myslím, krátce bavili, ale ten hlavní problém je v mitochondriích. Jako v té kvalitě a v té efektivitě, jak pracují mitochondrie a jak jsou schopny mitochondrie oxidovat to palivo, to znamená glukózu nebo tuky. Jo, takže tak a to se dá trénovat. Ta VO2 max, to je něco, co se měří u vrcholových sportovců nebo u lidí, kteří dělají nějaký vytrvalostní sporty. A dá se to změřit při takových zátěžových testech, kde šlapeš třeba na rotopedu, že jo, a oni ti snímají ten CO2, který vydechuješ, a měří ti přitom tep a seš na EKG a tak dále. A také se dá docela dobře změřit tvůj VO2 max. A to je prakticky ta tvoje výkonnost, jako víceméně je to taková míra tvojí fyzické výkonnosti. Jo. A zajímavé je, že to VO2 max z
stoupá s tím, jak seš fyzicky zdatnější. Mm-hmm. Jo? Takže když vezmeme, řekněme, lidi ve stejné věkové skupině, tak čím seš fyzicky zdatnější, tak tím máš vyšší VO2 max. Mm-hmm. Proto sportovní kluby taky posílají svoje, já nevím, třeba ty děti, jo? Posílají jednou za rok prostě měřit to VO2 max nebo na ty zátěžové testy, aby zjistili, jak na to psalo. Mm-hmm, jasně. Takže to je u sportovců, ale s průběhem stárnutí to VO2 max prostě jako neustále klesá. Jo? Takže to tvoje výkonnost prostě jde dolů a ruku v ruce s tím to VO2 max. A když to takhle jakoby protáhneš tu čáru, tu křivku, jo, tak zjistíš, že pokud nebudeš nic dělat, pokud se nebudeš snažit tomu nějakým způsobem se postavit, tak třeba v 70 už nebudeš moc dělat ty věci, které jsi dělala v 50. Jo? Takže je to jakoby důležitá míra i řekněme kvality života. Jo? Takže protože nejde o to jenom jako přežít do určitého věku, ale jde o to, aby jsme i ve stáří mohli si dělat ty věci, které nás baví. Jo? Já nevím, třeba jít vylízt kopec někde, nebo se jít projet na kole, nebo si zahrát golf, nebo něco takového. Jo? A to, když se netrénuje, když se netlačí, nesnažíš tlačit to VO2 max, nebo prostě nějakým způsobem ho držet nahoře, tak tyhle ty schopnosti ztratíš a pak už jenom sedíš a čekáš na smrt. A to je to, proti čemu on bojuje. A ta dobrá zpráva je, že se s tím dá něco dělat. Jo? A ten nejefektivnější trénink toho VO2 max je v té takzvané tepové zóně 2, což je taková jako střední zátěž, jo? Říká se, já nevím, 65-70% tvý maximální tepové frekvence. Někdo to taky popisuje tak, když třeba se neměříš tep, že to je ta zátěž, kde se už začínáš potit, ale ještě se můžeš bavit třeba s kamarádem, když běžíš. Jo? Takže nedostáváš se ještě do té anaerobní fáze, kde už ti nestačí ten kyslík a kde už ten organismus přepíná na jiný zdroj získávání energie, už získává prostě částečně glykolízou. Jo? A předtím je to ta oxidace v těch mitochondriích, což je ten efektivní způsob získávání energie a taky ten způsob, kde pálíme nejvíc tuků. Takže třeba i vrcholoví sportovci, jako jsou cyklisti, tak ty 80% veškerého tréninku absolvují v této zóně, té střední zátěže, v té zóně 2. Jasně. Jo. Takže to je jakoby jedna cesta, takže snažit se zatěžovat, ale ne přes příliš, aby jsme se nedostali jakoby za tu hranici, kde za tu jakoby aerobní hranici. Jo? Ale ta druhá věc je nakombinovat to třeba i s takovým tím high intensity interval tréninkem, to znamená jako jít krátkodobě fakt jakoby na tu naši hranici, kterou máme, to znamená sprintovat, buď to, když prostě běháme, nebo když jsme na kole, přesně tak, snažíme se chytit vlak, takže tím se taky dá zlepšovat ta efektivita těch mitochondrií. No mně se na tom líbí a ladí mi to i s jiným přístupama z tvojí strany, třeba co jsem viděla v tom programu pro radikální změnu, tak jsem tam zaznamenala, že jsi vlastně počítal nějakým způsobem, když budeš dál dělat to, co děláš, tak nic nezměníš, tak jako jaký to bude mít efekt vlastně na tvou váhu a celkově. A i tady u toho se mi vlastně líbí, že když by člověk si zaznamenával třeba jenom jednou ročně tu kapacitu toho vstřebávání toho kyslíku, tak kdyby si to protáhl opravdu jako trend, tak by opravdu mohl zjistit, že už třeba nevím, po 50, 60 nebo velice rychle nebude schopný jako základních třeba i toho, co k tomu patří k normálnímu životu, takže to mi přijde docela zajímavá metoda, jak se vystavit z té realitě toho, že třeba udělat nějakou změnu. No přesně tak, a on tam má takovou tabulku, kde porovnává v dvojí věkové kategorii, takže se tam najde jakoby v té svojí věkové kategorii, kde se právě nachází.
A má tam, myslím, 4 nebo 5 dokonce kategorií. Mm. Prostě lidi, kteří jsou nějakým způsobem metabolicky kompromitovaní, lidi, kteří jsou pod průměrem, průměrný, nadprůměrný, hodně dobrý a prostě elitní sportovci. Mm. Jo, takže těchto těch, já nevím, 5 nebo 6 mm. kategorií on tam má. Takže tam se někde najdeš a zjistíš, že jsi třeba průměr jenom, jo, nebo podprůměr. A pak můžeš jít jakoby, a můžeš jakoby skákat v těch věkových mm. kategoriích a zjistíš, že to bude teda jakoby podstatně horší a že potom už třeba nebudeš schopná vyjít schody tady do třetího patra. Mm. Jo? Takže to jsem, včera jsem to jsem se s tím nějak jako prohraboval a přemýšlel jsem o tom, takže samozřejmě jsem večer jsem si obul tenisky, který jsem měl dlouho na nohách a šel jsem si zaběhat. A po dlouhé době, asi po 3/4 roku jsem zase běžel asi 5 kilometrů. A jako je to těžký, jo. Tam ten problém je, že jakmile my tu kapacitu ztratíme, tak je potom podstatně těžší se získat zpátky, jo. Tak proto je, protože to stárnutí, to se neodehrává jakoby v těch 70, že jo. To je proces, jo. A pokud člověk chce nějakým způsobem být fit i ve stáří, tak musí začít relativně brzo. Mm. Musí začít relativně brzo budovat si tu kondici a budovat si i svaly, že o tom tam je taky celá kapitola, mm. jako o tom, jak důležitý jsou je svalová hmota a tak dále. Ale toto to velmi max, myslím, že protože ono to koreluje i s úmrtností. Mm. Jo. Takže ty můžeš jako dost dobře odhadnout tu pravděpodobnost, že umřeš prostě podle tvýho VO2 max. Mm. Jo. Takže pro kohokoliv, kdo se tady tímto tím nějakým způsobem zabývá a zajímá ho to, mm. tak VO2 max je ten základní ukazatel. A já v těch kurzech hodně vyprávím o mitochondriích, co to je, jak to vzniklo. Tady mám nějakou malůvku a lidi často si říkají, hele, co nám tady říká, to si nepotřebuji vidět. Jo. Ale to je úplně ta efektivita těch, jak oni prostě pracují, jak efektivně umějí vyrábět energii, to je prostě úplně zásadní pro to, aby jsme zůstali zdraví. Od toho nejmenšího po to největší. Jo, přesně, přesně tak. To jsou prostě mašiny, že, na kterými jedeme a zajímavé je, že oni vyrábějí takový vysokoenergetický molekuly, kterým se říká ATP, adenosin trifosfát, který se pak rozpadá a uvolňuje tu energii. A ten, když jsi v klidu, tak oni za den vyrobějí zhruba tolik toho ATP, kolik vážíš. Mm. Jo, tak jenom abys jako věděla, jako, co se tobě děje. Jo? Mm. Takže a když jsi pod nějakou zátěží, tak to prostě se násobí. Jo? Takže to jsou prostě násobky tvojí váhy. Mm. Jo? Takže když jdeš zaběhat, tak se samozřejmě ten obrat zrychluje. A pro mě to je prostě to je princip jakýhokoliv života na země kouli. Jo? Mitochondrie mají prostě všechno živý, má mitochondrie. Mm. Takže na tom všichni jakoby jedeme a ukazuje se, že prostě jakmile tam začne být nějaký problém a ty mitochondrie můžou být poškozený já nevím, antibiotikama, toxinama, virama, jo, může dojít prostě k nějakému poškození těch mitochondrií, těch jsou miliardy, jo, v každé buňce jich jsou stovky až tisíce, no. Takže to poškozuje náš metabolismus a na to navazují ty civilizační choroby. Mm. Jo, takže to je jakoby ten základní problém. A to je ten problém toho dnešního života, že se nehejbeme, že moc jíme, pořád jíme, jo, a ty špatné věci jíme ještě k tomu. Takže to ovlivňuje tu funkčnost těch mitochondrií, to ovlivňuje náš metabolismus a to ovlivňuje to, jestli nakonec zůstaneme zdraví. Mm. Ještě mi pověz, když říkáš o, že to je zkrátka kapacita vstřebávání toho kyslíku, můžeme to nějakým způsobem vylepšovat třeba i prací s dechem, nějakýma dechovýma cvičeníma, jak se to tak nabízí? No, my jsme to tady už, myslím, probírali v tom našem, v té naší kapitole o dechu, tak jenom bych odkázal třeba, že tady máme tady někde prostě jedno video o dechu a o tom, jak důležité je správně dýchat. Jo. A já tam vysvětluji i takovou tu úplně základní jako biochemii toho dechu a taky takový to problematický dýchání, jako který je široce rozšířený. Jo.
a který zabraňuje tomu, aby se ten kyslík, který třeba vdechneme, tak aby se vstřebával do té tkání, protože to je to zásadní. Mm-hmm. Jako ten kyslík v krvi je jedna věc, ale ten kyslík se musí uvolnit do té tkáně a vstřebat do té tkáně a k tomu je zapotřebí prostě dýchat správným způsobem. Mm-hmm. Super. Tak jo? Děkuju. Tak děkuju.